Magické křivky, dokonalý nástroj snad pro každého fotografa, dokonalý pomocník. A je teďka úplně jedno, jestli upravujeme fotografie v počítači, na tabletu, no a nebo třeba i v mobilu. Konec konců, dneska si ukážeme, jak na to. Budeme pracovat v aplikaci Snapseed, která je pro mobily zdarma, bez ohledu na to, zda používáte systém Android nebo iOS. Máte se rozhodně na co těšit. Takže pojďme si nejprve vysvětlit, co ty křivky jsou, jak fungují a v čem tkví, jejich síla. Na ten histogram vpravo nám v tuhle chvíli říká, že se s fotografií nic neděje. Ten princip je takový, že my za chviličku vidíte, budeme měnit křivku toho histogramu a podle toho, jak ji vymodelujeme, tak se bude měnit expozice na té fotografii. Co ten histogram nám říká? Já si vezmu teďka trošku a začnu do toho čmárat, tak snad se v tom všichni, všichni vyznáte. Ten histogram nám říká to, že tady dole, ta spodní linie, jsou odstíny na naší e, fotografii, kterou chceme upravovat. A tady vlevo jsou od stíny již upravené fotografie. Čili jakoby spodní je originál, no a levá je e, upravená fotka. A já pomocí té křivky měním světost a tmavost té fotografie. Když tu křivku mám konkrétně takto, jakoby uhlopříčku, tak se na fotce neděje nic, protože tóny, které jsou takto tmavý, takže přibližně nějaký středně tmavý tóny, jedem nahoru a zalomíme na té křivce do pravýho úhle, zůstávají na té upravené fotce stejně tmavé. Jo? Čili když tady vezmu nějaké opravdu světlé tóny, jo, to není rovný, vy mi to odpustíte, jedu nahoru, zalomím, <laughs> představte si pravý úhel, no tak jsou přibližně, nebo ne přibližně, jsou úplně přesně stejně tmavý, jo? nebo stejně světlý v případě těchto tónů. No a to samý platí samozřejmě i pro stíny. Jo? Takže tahle křivka nám nic nemění a je to jako jakýsi výchozí stav. Pojďme se teďka podívat na to, jak to vypadá u křivky, která celou naší fotku zesvětlí. Vy už vlevo jste viděli, že ta fotka je opravdu najednou světlejší. Já to vrátím když tak zpátky. Takže takhle je původní a takhle je pravená. Jo? No a uh, ty červené křivky si nevšímejte, toto je jenom ta uhlopříčka jako výchozí stav. Klíčová je pro nás teďka ta bílá křivka. Takže když ji vytvarujeme takto, tak co se děje? Co říkáme tomu počítači? No, říkáme mu, aby zhruba tyhle takhle tmavý tóny na té fotce a teď zase podívejte, jedu nahoru na tu křivku, zahýbám do pravýho úhle, aby nyní byly takovýhle, to znamená světlejší, jo, takto řeknu šedé, jsme udělali takhle světlující šedou, jo, a to platí ale pro jakýkoliv tóny, i pro ty tmavý tóny na té fotce, jo, když pojedu nahoru, tak najednou na té upravené fotce jsou mnohem světlejší. Koukejte na to. A je úplně jedno, z jakého místa bych jel. Vždycky bych, no, představte si rovnou čáru a pravý úhel, vždycky bych samozřejmě skončil na světlejším odstínu. Čili tento tvar křivky nám jasně říká, že chceme fotografii zesvětlat. No a asi už tušíte, že na obrácenou stranu křivka říká, že chceme fotku stmavit. Přesně tak, jak v tuhletu chvíli vidíte před sebou. Jo? Jenom to zkontrolujeme, vezmeme třeba zase tuhle tu šedou, jedu nahoru, zalomím a vidíte, už jsem najednou někde uprostřed té škály, takže rozhodně je tmavší a to platí zase pro všechny původní odstíny na fotce. Takže tohle to věřím, že je asi jasný. Já vám zase ukážu na chviličku tu původní fotografii, aby jsme se zase vrátili a zorientovali, z čeho vlastně vycházíme. Jo? A Teďka si ukážeme, jak pomocí křivky můžeme zvýšit kontrast na fotce. No je to poměrně jednoduchý. Abychom zvýšili kontrast, tak světlé tóny, světlá místa potřebujeme ještě více zesvětlit a tmavá místa ještě více stmavit, Pokud tedy vytvarujeme křivku takto do písmene S, tak podívejte se, co se děje. Tady tyhle ty tóny na původní fotce, když jedu nahoru a zalomím, tak budou světlejší. Super, to jsme přesně chtěli. A tyhle ty tóny, když pojedu nahoru, ty tmavé a zalomím, tak získávám tmavší. Takže přesně takhle vypadá křivka pro zvýšení kontrastu. Čím více to esičko bude vyformovaný, čím jakoby dále bude ta bílá křivka od té původní červené, tím větší kontrast na fotce bude. No a obráceně pro snížení kontrastu už asi tušíte, že to je prostě jenom obrácený esíčko. Tyhle ty světlý tóny jsme stmavili, no a tmavý tóny jsme naopak zesvětlili, takže jsme je jako přiblížili k sobě, čili jsme snížili kontrast na fotce, ono to je na ní i vidět. No a vy, co mě sledujete další dobu, jak už asi víte, že mám takovou jednoduchou pomůcku, jak si ty základní tvary křivky zapamatovat a jsou to bušty. Když si představíte špekáčky, že je takhle opíkáte, takhle byste nastavili ten prut na ten oheň, tak asi tušíte všichni, co by se stalo, že jo? Zejména s tím prvním vlevo dole, no. Jasně, úplně by černal. Tak to je a to nám je tak trošku napovídá, že vlevo máme vždycky informace o tmavých barvách, no a vpravo o světlých barvách nebo světlých odstínech fotografie. Tak, no a co by se stalo, kdybychom ten prut takhle vytvarovali dali ho vejš. No tím, že by všechny buřty byly o něco výše, tak by všechny byly méně upečené a všechny by byly trošku světlejší. Čili naší fotku vlastně zesvětláme. Když bychom je obráceně všechny dali níž, ten prud by se nám takhle prohnul, no tak by všechny stmavly, byly by víc opečený, než bylo v té výchozí pozici a logicky bychom tedy i naší fotografii stmavili. No a pokud by se ten náš prud s těma buštama, tak to vytvaroval, no tak ty tmavý by se připekly ještě víc, ty nedopečený nahoře, no tak ty by byly ještě víc nedopečený, zvýšil by se mezi nimi kontrast. No, vrácně takhle by se kontrast snížil. No, buď si zapamatujete buřty, nebo zkrátka jednoduše vezmete křivku, něco s ní uděláte a uvidíte, co se vlastně děje. Není nad vlastní praxi. Vrátíme se ještě teďka do výchozího stavu křivky. A teď možná to pro vás pro některý bude novinka. Možná jste tyhle základní tvary už znali, ale to, co se teďka rozvíte, tak pro vás může být velmi zajímavé. Proč jsou křivky tak silný? Ty křivky jsou tak silný díky tomu, že my můžeme upravovat fotografie lokálně. Pojďte se podívat na tuhle tu křivku. Co říkám počítači, nebo telefonu, nebo tabletu. Ty křivky fungují všude stejně jedno, co upravujete. No, říká mu, že tyhle ty světlý tóny, jo, tak zahnu doleva, chci o něco tmavší. Zatímco tyhle ty tmavý tóny chci nechat stejný. Čili tenhle ten tvar křivky nám říká, že chceme zesvětlit, pardon, že chceme stmavit světlá místa na fotce, no a ty střední a tmavá místa nechat beze změny. Když se vrátím zpátky, tak pojďme se na to soustředit teďka na tu fotku. Koukejte hlavně na věž kostela a na tu trošičku přesvícenou světlou oblohu nad ním. Jo? Já za chvilku překliknu a uvidíte, že opravdu tyhle ty světlé místa stmavnou, zatímco třeba ty stromy zůstanou téměř beze změny. Takže takhle jsme stmavili světlá místa na fotce pomocí vhodného vytvarování křivky. No a pak mám pro vás, tady zase výchozí stav, pak mám pro vás ještě jednu věc, která se často používá, když jsou fotky málo kontrastní, což se na druhou stranu u těch telefonů stává jenom občas. A je to takováto úprava, kdy říkám mýmu telefonu, že všechny takto tmavý tóny chci, aby najednou byly úplně černý. A všechny takto světlé tóny na původní fotce chci, aby na té nové upravené byly úplně Bílý. zvyšují tedy kontrast No, jsou chvíle, kdy se to nějaký fotografii hodí a jsou chvíle, kdy se to nehodí vůbec protože samozřejmě díky této úpravě nám na fyzníkaj vznikají velké bílé plochy kterým říkáme připaly tady v obloze a taky velké černé plochy na které naše oči nejsou tak háklivé typuje třeba tady v tom lese tím se říká podpaly takže tahle ta úprava je vhodná jenom někdy, ve chvíli, kdy výchozí fotka je velmi málo kontrastní a ten histogram, ale už dneska nebude mluvit o tom, co je histogram, pro ty, co znáte histogram, tak když ten histogram má třeba podobný tvar, jako teďka kreslím, tak to je ta chvíle, kdy tahle úprava je na místě, protože posunem nezniknou ani podpaly, ani přepaly. Prosím vás, jestli dneska vidíte křivky poprvé, tak to, co jsem vám teďka ukazoval v závěru, klidně puste z hlavy, protože to už jsou pokročilé věci. Na druhou stranu, jakmile si ty křivky vyzkoušíte, tak zjistíte, že to vlastně nakonec není až tak moc složitý. A my si jdeme pustit názornou ukázku, jak v této aplikaci Snapseed pracovat s křivkami. Pojďme na to. V aplikaci Snapseed mám už otevřenou fotografii, na které jsme si před chvílí všechno ukazovali. Jaký tedy konkrétně v této aplikaci upravit pomocí křivek? Kliknete na ikonu tušky, která se nachází v pravé části obrazu, klikám na ní, a vyberete modul s názvem křivky, je to ten třetí v prvním řádku, tak klikám na křivky, no a už tady vidíte spoustu možností, jak fotografii upravit. Buď si můžete zvolit některý z takzvaných prezetů, to je už nastavené křivky, třeba tvrdý kontrast, vidíte, ta křivka vpravo se nám formuje, nebo můžeme vybrat zesvětlit, stmavit, zkrátka jednoduše, cokoliv z těch přednastavených hodnot. Já ale raději formuji křivku sám. Klikám tedy zpátky na to neutrální Vypínám si všechny tyhle prezety, tyhle možnosti přednastavené tím, že kliknu přímo do fotografie. No a jdu si upravit křivku jednoduše tak, že na ní prostě kliknu prstem a budu táhnout. Tak klikám a táhnu dolů. Vidíte, fotka se nám stmavila. Když si tento bod vytáhnu nahoru, tak se mi fotografie zesvětlila, čili funguje to přesně tak, jak jsme si před chvíličkou ukazovali. Můžu kliknutím do jiného místa křivky ještě dokonce přidat druhý bod a třeba vytvarovat takovéto esíčko, které nám zvyšuje kontrast. Vzpomínáte? To je přesně ono. Těch bodů já si můžu dát do této křivky, kolik potřebuji. No a teď vám vlastně ukážu to kouzlo řekněme, selektivních úprav, o kterých jsme před chviličkou mluvili. Jak tedy konkrétně tuhletu křivku, tu fotografii, pardon, upravit? No, já určitě chci zvýšit kontrast, ale chci ho zvýšit rozhodně méně. A zároveň nechci moc ovlivňovat ta světlá místa na fotografii, protože přece jenom už se bojím připalu, takže přidávám další bod. Za chviličku vysvětlím, co to tedy vlastně formuji. A to samé ještě udělám i s tmavými místy. Tak tedy, když se podívám na tu křivku, tak já jsem zvýšil kontrast na středních tónech fotky. Světlé místa na fotografii jsem téměř neovlivnil, jak vidíte, ještě to lehce upravím. Tak. Světlá místa jsem téměř neovlivnil, ta nechávám trošičku tmavší, nebo řekněme ty střední tóny, tak tam zvyšují kontrast, vidíte esičko. No a naopak tmavé tóny, stíny jsem už nestmavoval. Nechtěl jsem mít podpaly na fotce ani přepaly. Tak přibližně takto bych fotografii upravil, možná ještě ten kontrast na středních tónech trošku snížíme, ať to všechno vypadá krásně přirozeně. Tak... Takže toto bych považoval za zhruba finální úpravu pomocí křivek. No a můžem potvrdit, a tím, že přidržím prst na fotografii, tak se mi zobrazí fotka před úpravou a po mé úpravě pomocí křivek. Čili zvýšili jsme kontrast na středních tónech této fotografii. Celá fotografie by si zasloužila asi lehce zesvětlit. Jedna z možností je použít opět křivky, tak já tedy klikám na tušku, modul křivky a vytvaruju si křivku, takže zkrátka jednoduše si celou fotku lehce zesvětlám. Tak, potvrdí, potvrdím fotka před našimi úpravami a po našich rychlých úpravách. Tak takhle jednoduché to s těmi křivkami v aplikaci Snapseed na našich mobilech či tabletech je. Tak toto byla taková maličká ochutnávka z tréninku Profi úprava fotek mobilem či tabletem. Pokud máte chutit mnohem více do hloubky a chcete se nechat mnou provést úpravami fotek ve vašem mobilu či tabletu od těch úplných začátků až po velmi, ale velmi pokryčilé retuše, tak klikněte na odkaz, který najdete v popisku tady dole pod tím videem, koukněte na podrobné informace o tréninku Profi úprava fotek mobilem či tabletem a pojďte se mnou do akce. Stačí tedy použít odkaz, který najdete v popisku tady toho videa, anebo rovnou vedle v prohlížeči si napište www.blogfotografa.cz lomeno úprava mobilem. Mějte se krásně.